Ahoj přátelé, dobrý den všem. Moc děkuju za zhlédnutí mých předchozích videí. Děkuju za všechny komentáře, všechny lajky, případně odběry. A vítám vás u dnešního videa, které bude na zajímavé téma. To téma je použití křesadla a nože nebo jakéhokoliv jiného vhodného nástroje k zapálení ohně. Tohle video jsem původně ani točit nechtěl. Chtěl jsem navázat na mý předchozí video, nicméně inspirací mi byl tento víkend, kdy jsme během krátkého kurzu ukazovali dětem nějaké techniky zálesáctví, techniky vlastně přežití, ukázky toho, jak se správně chovat v kterých daných situacích při táborničení a podobně. A během vlastně tohohle kurzu se k tomu dění přimotali i dospělí. A tak jsme jim dali vyzkoušet zapálení ohně, techniku zapálení ohně pomocí křesadla. Bylo velice poučný vidět, jak 8 z 10 lidí velice intuitivně a napoprvé používá křesadlo nevhodně. Tvrdším způsobem bych řekl špatně. Nebo neefektivně. A tak jsem se inspiroval tímhle víkendem a rozhodl jsem se udělat neplánovaně velice krátké video bez větších příprav a ukázat vám, co mně dává smysl při použití křesadla a co ne. Podstatný je asi říci si pár slov o tom vlastně, jakým způsobem křesadlo funguje, nebo co je principem a naším cílem při použití křesadla. Nebudeme tady teď v tuhle chvíli rozebírat vlastně typy křesadel, materiály, nejsem ani metalurg, ani žádný odborník na vlastně výrobu takovýchto křesadlových tyčinek a budeme nám stačit v tuhle chvíli, když si vlastně uvědomíme, že jsou křesadla různých mechanických rozměrů, jsou křesadla z různých materiálů a kombinací materiálů, ať už jsou to horščíkové slitiny, nebo ať už jsou to křesadla vyrobená z vysoce uhlíkatých ocelí plus nějakých dalších směsí materiálů. Každá firma si tohleto hlídá, je to její tajemství. Číňani okopírovali nějaký vlastně návod nebo nějaký soubor slitin a materiálu a ty začaly vyrábět. Podstatné na tom asi dneska je, že se to stalo svým způsobem i módou. Nebudeme v tuhle chvíli rozebírat, jestli je to dobře nebo špatně, ale už to není doména jenom armády a armádních jednotek a výbavy armádních jednotek, ale dostalo se to do rukou i obyčejným lidem, obyčejným civilistům, je to k dostání úplně všude. To znamená, že vlastně ta technika toho použití toho křesadla na zapálení ohně už je dneska prostě k dispozici všem a proto se to rozmohlo na internetu, jsou stovky tisíc videí, jak česky, tak anglicky o tom, jak zapálit oheň. Co je ale cílem? Některým lidem zřejmě trošku uniká, protože když se podíváte, jakým způsobem to křesadlo používají, tak vlastně je z toho vidět, že ta efektivita nebo efektivnost toho počínání je relativně nízká. Pro dnešní ukázku použiju křesadlo nebo křesadlovou tyčinku, kterou jsem pořídil u directonline.cz, uvidíte v popisku link. A je to standardní tyčinka, která je podle mých zkušeností trochu měkčí, než by mohla být, nicméně funguje správně, jak jsem říkal, tím složením se moc zabývat nebudeme, ale cílem toho snažení vlastně použití takovéto tyčinky je v podstatě vygenerovat řetězec vlastně jisker o vysoké teplotě, které vlastně přijdou do kontaktu s námi připraveným troudem nebo naším připraveným vysocehořlavým materiálem. Všichni víme, že k hoření je potřeba přívod kyslíku, je potřeba hořlavina a je potřeba zápalná teplota pro ten daný materiál hořlavý. A my vlastně pomocí této tyčinky získáme tu zápalnou teplotu.
Tak abych kolem toho dlouho nemluvil, protože křesadlo a jeho použití obecně na internetu a mezi lidmi velmi známý a je to kolem toho, jak jsem říkal, spoustu videí, tak přejdeme rovnou k ukázkám a zkusím vám k tomu vyříct pár věcí, jak to vidím já. První, co uvidíte na internetu, je tento způsob. Tento způsob sice generuje jiskry, zvláště když to křesadlo je velice kvalitní a podle mě vlastně ten materiál je vynikající. Nicméně ty jiskry generujete směrem nahoru i směrem dolů a vlastně v jedné fázi generujete od toho materiálu, který chcete zapálit. Druhá věc je, že u těch křesadel, u kterých je potřeba vyvíjet velký tlak, tak vlastně nemůžete tolik tlačit, protože se soustředíte na konstantní tlak oběma směrama, oběmi směry. To znamená, když budu tlačit hodně, tak vlastně nakonec jiskry vygeneruju, ale v podstatě využívám jenom jedné části, druhá jde úplně vniveč mimo. Druhá věc je, že vlastně se nepohybuju, i když bych teda mohl teďko to nasimulovat, ale lidi to dělají tak, že se nepohybují v celé části toho křesadla. Druhá technika, která je stejně tak jako ta předchozí, podle mě mnohem méně efektivní a mnohem méně vhodná, tak je vlastně způsob, který už se blíží trošku tomu, co si představu jako správnou techniku, a to je tento. Vidíte, že jsem vlastně používal celou délku tyčinky, což mimochodem spousta lidí vlastně taky nedělá a začíná až dole. Já jsem používal celou délku té tyčinky, ale v podstatě jsem s těma jiskrama strašně daleko. To znamená, pokud v tomto místě budu mít ten svůj trout, pokud vlastně v tomto místě budu mít ten svůj tinder, tak budu vlastně sám proti sobě, protože podstata je dostat vlastně ten proud těch jisker, tu lavinu vlastně těch jisker do místa, kde je vlastně ten můj trout, v době, kdy mají ještě maximální teplotu. A pochopitelně tím, jak ty jiskry letějí dolů, tak se pochopitelně průchodem toho tím vzduchem ochlazují od toho vzduchu a vychládají. To znamená, dopadají už s mnohem nižší teplotou. Takže ten účel, vlastně nebo ten cíl je dostat veškerý maximální množství těch jisker do místa, kde mám ten trout. A to tak, aby se mi neochladili a byli tam co nejdřív. Tak, ukážeme si první způsob, který já považuji za správnější, vhodnější a lepší a především efektivnější. A to je způsob, který se trošku podobá tomu předchozímu. Nicméně, celý princip nebo vtip této techniky je, že si položíme ten náš ferrorod, firesteel, nebo jak tomu, kdo chce říkat, my budeme česky používat křesadlo, přímo na ten trout. Celý vtip téhle techniky je, že ten trout, který je kompaktní a který vlastně se nesype, je to nějaké chmíří nebo vlastně nějaká koudel nebo něco takového, co vlastně drží pohromadě, tak si vlastně držíme u té podložky. To znamená, že nám nemůže odletět třeba ve větru, nemůže nám nějakým způsobem prostě se rozsypat a podobně. Tahle technika se hodí především na takovej trout, který drží pohromadě. V tomhle případě vata, v jiném případě by to třeba z doutníků bylo chmíří nebo vlastně jiný materiál, který je kompaktní. A můžeme ho i takovýmto způsobem třeba přes ten náš, přes to naše křesadlo přehnout. A dál už ta technika je velice podobná. Využíváme vlastně celou délku tyčinky, nemá smysl využívat jenom 2 cm, když mám 10-12 cm dlouhou tyčinku, a tou hranou toho nože zapálím vlastně ten trout rychlým a dostatečně silným vlastně smykem dolů. Hoříme, možná to není úplně vidět. Celý vtip spočívá v tom, že tvoříme jeden souvislý, dlouhý, rychlý a kompaktní smyk,
který vytvoří tu lavinu, která je vlastně nasměrovaná pod tím nožem směrem do toho troudu. A protože máme vlastně přímo v tom troudu položený ten náš materiál, to naše křesadlo, tak vlastně všechny ty jiskry jdou přímo do toho materiálu a okamžitě, aniž by vychládaly. Čili neletí vzduchem, ale končí rovnou přímo v tom materiálu. Druhý způsob, který vám chci ukázat a který je velmi málo používaný, nebo já jsem ho teda na internetu viděl velice málo, tak jako ten předchozí, ta jako ta předchozí technika číslo jedna, ani tento druhý způsob není žádná věda a není to nic super speciálního a tajného. Nicméně musím říci, že ho málo lidí používá. Možná, že se s tím prostě nesetkali na internetu tak často, tak to lidi moc jako neznají. Tak je způsob, který se hodí pro vlastně trout, pro materiál, který je sypký, který tenhle ten ještě trošku drží, ale pokud jsou to vlastně hoblinky, pokud je to nějakým způsobem vlastně nahromaděný na hromádce materiál, který chceme zapálit. Čili ten rozdíl je, tamto vlastně byl chuchvalec nebo cucek, tohle to je hromádka něčeho. Co bychom mohli vlastně tímto způsobem vlastně odfouknout, nebo vlastně pokud to bude hromádka nějakých hoblinek, tak bychom ji mohli vlastně vysypat. To znamená, tím pohybem toho nože vlastně na té podložce by se mohli vlastně si způsobit neštěstí a rozsypat si vlastně tu hromádku mimo. Takže tam se používá takovýto způsob, kdy vlastně vy do určité vzdálenosti od toho vlastního troudu dáte napevno nůž, opřete si vlastně ruku i ten nůž o tu podložku a k tomu vlastnímu troudu přiložíte pod ten nůž to vaše křesadlo nebo ten váš firestick. A nepohybujete nožem, ale pohybujete samotným křesadlem. Tímto způsobem. Pokud je ten materiál sypký a ty hoblinky jsou třeba většího rozměru, tak vám to nepůjde na poprvé, toho se vůbec nebojte. V každém případě tahle ta metoda v podstatě je výhodná v tom, že si nemůžete ten materiál rozsypat a ten nůž vám vlastně směruje všechny ty jiskry do toho vašeho troudu. Možná jste si všimli, že během našich ukázek byly na křesadle důležité dvě věci. První je délka. Čím větší je délka toho křesadla, tím je vlastně větší dráha, po kterou můžete generovat tím nožem nebo předmětem, který k tomu používáte, jiskry. Takže čím delší, tím lepší. Dalším důležitým parametrem nebo důležitou věcí je materiál. Ten je totiž určující pro to, jaké jiskry budete generovat. A čím jsou jiskry bělejší, čím jsou světlejší, tím mají větší teplotu. Tím samozřejmě bude účinnější i vaše zapalování toho troudu nebo toho zapalného materiálu. Pokud je to možné, zkontrolujte si u prodejce, jaká je teplota jisker, čím vyšší, tím lepší a projeví se to tím, že budou mnohem světlejší. Pokud jsou produkované jiskry spíše oranžové nebo tmavší, tak to znamená, že ta teplota je výrazně nižší. Vlastní průměr přímo na vlastně zapálení toho troudu vliv nemá. Co je zajímavé na průměru je, že se vám bude hůře pracovat, pokud bude ta tyčinka velmi tenká a pokud nebude mít žádné rozumné držadlo. Pokud bude ten materiál velmi měkký, tak mnohem méně vydrží, rychleji se vám opotřebuje. Ale v zásadě nemá velký vliv na to, jestli bude to zapalování účinné nebo ne. Takže moje rada na závěr, pokud si mohu dovolit, je vybírejte křesadla co nejdelší s přiměřenou tloušťkou, řekněme 6, 8, 10 mm. A vybírejte taková křesadla, u nichž máte záruku, že ta teplota je co nejvyšší, to jest v praxi to poznáte právě tím, že ty jiskry budou světlé. Jak jsem říkal, techniky to nejsou převratné a není to žádný zázrak, není to nic světoborného. Jsou to techniky, které by vám měly při použití toho křesadla pomoci.
jsou podle mýho efektivnější, jsou podle mýho jednodušší a účinnější. Směřují ten tok těch jisker přímo k tomu troudu, neochlazují se žádným letem mezi tím vaším křesadlem a tím vaším troudem na podložce a tak jako v tom úplně prvním případě vytváříte po celé té tyčince dlouhý vlastně proud nebo dlouhý tok těch jisker, namísto toho, abyste škrábali tam a zpátky vlastně na krátkém úseku menším tlakem a produkovali mnohem méně jisker. V tuhle chvíli asi všechno. Díky moc za zhlédnutí, pokud to někomu pomohlo, budu rád. Pokud někdo z vás tyhle techniky znal a používá je správně, díky, že jste video přesto zhlédli. Mějte se prima, pište a uvidíme se příště.